To je naše armáda 37, jsou to všechno. Pochopit toho ne, počkej, já nevím, kolik je to. No, já nevím. Tak zalijeme. To je ten brňák malej, brňák. A už toho nechceme. Pojďte. No, vylíte mě to. Tak musíme Eliško nějak nahoufovat, protože... Koko, odejdi! Ty pojď sem, Sofie. Ty pojď tady. Koko. Ty pojď tady. A ty pojď tady, bakulo. Tak. Ty si pojď dají do svýho. Tak. Teď Eliško vždycky si nadsadí. Dej ho zpátky, dej ho zpátky. Tady nemáš místečko. Ne. Tady a ty běž. Ukáž? Tady. Máš holý záda za strpcíka. Dobrý? Výborný. No nějak to. Dívej, já si tady vždycky takhle...